Takže čau lidi, vítám vás u tohle dnešního videa, no spíš, hele, dneska to bude trošku menší speciál, nikoho to nezavidím, nevíste co chtít, jo, jinak to asi stream, že na ta stream prostě nemusíte dorazit, že to je zkušební stream. Možná pokud to víte, ten stream. Takže takže kód mám. Velikost, to je soubor, ne, a tohle mám z bandicampu. Takže hezky najdem soubor bandicampu. A hodíme se.